Správně, jak jinak. Pánové, další legenda praví, že Hyundai Corporation nedají ránu bez několika propriet. Nevím dál. Až jako... Kufr, vole. Nevím, no. Jo! Já ti hrozně děkuju, Tome. Já vím, že jsem tě zachránil teď v tuhle chvíli. Vrátím se na pusinku malinku. Pojď. My jsme spolu dvakrát spali, ale to bylo ještě v 90. To bylo už dávno. To bylo na reformu, ale pán to však nám bylo 13. Ty vůbec nevíš, co mě to teďka jako stojí jako nervu a vše, protože já mám třeba panickou hrůzu z otevírání jako šampusu. Já to vyhledávám. Ty to vyhledáváš. Já se to takhle vždycky dám, ono to zamrazí. No, hlavně ode mě někam pryč. Nebo, já, tady je dobrý mikrofon, nějaký kondík, ten se hezky vypálí. Takže přátelé, my děkujeme Imodiu. A to koupila Valerie, tohle. Nekoupila tohle. Ty vy jste zlatíčka, to jako... To prostě koupila teďka nejlepší televize, co tady je a... Fine Rock TV! Prostě strašný strach. Fine Rock TV! Rychle. Ježiši jo. To bylo okay. Ty já vám děkuju, je to super. Skvělý, tak nalivej a během toho mi odpovídejte, chlapci, protože mě právě zajímá, jestli opravdu jste schopný koncert odehrát bez tohohle, nebo je to opravdu jen taková jako sranda, není to podmínka. Nebo je to součást smlouvy a cateringu kapely, base šampusu? Ale pořadatelé jsou v pohodě. No, snaží se, čím dál tím víc. Prosím tě, já jsem už třeba dlouho nebyl střízlivý, to mě hrozně mrzí. Nebyl, protože jsem měl nemoc a bral jsem antibiotika 6 týdnů. A musel jsem být střízlivý a zjistil jsem, že to je úplně jedno. Já jsem se pak do toho tranzu dostal stejně. Jenom prostě nebyly rvačky před tím a potom. Takže vlastně to bylo jako lepší. No, já jsem si zase udělal takový voslý most k tomu standardu jako té kapely, který teda jako, jaký už ho musí dneska teda schválně mít. Víme, že teda šampaňský, to bez toho to nejde, bez šampusu. A teď jako... Dámy a pánové, nechci se vás zhrnout. Kdo z vás na to má, ty? Jako co já jako pořadatel vlastně, co mě čeká s kapelou Hyundai Corporation? Jako? Takhle, mluvme o Františkovi, jo, to je jako specifický člen. On celý život byl děsně chudý. Strašně chudý člověk. A je děsně bohatý. Bydlel v dělnických čtvrtích. Takhle jsme přijeli do Budapešti, ne. Ne, do Rumunska, Bukurešť. Do Bukurešti v rámci výměnného programu Rock for People jsme hráli prostě Bukurešť nějakým jejich Rock for People. Jmenuje se to Best Fest, víš, jako B, vole, apostrof, jakože Bukureš Fest. To mě zaujalo, tam jsem cítil jako velkou kreativitu. A oni nás ubytovali, ty vole, asi do 5hvězdičkových hotelů u nich, ne? Že venku hrál Vivaldi, ty vole. Já jsem se tam tak strašně bál, ty vole. Já jsem furt očekával, že to bude jako svícení, jako Jack Nicholson, se prostě rozvrátějí ty vrata a vypadne mi ta krev, ty vole, a budu utíkat někam do prdele. No a někdo z nás, jak já jsem třeba spal s bráchou, ne? My jsme měli prostě každý svůj apartma. A on spal s bráchou. Já jsem spal s bráchou, jsem se tak strašně bál, že jsme spali spolu, tak na sobě. Tam ten Vivaldi venku, tyve, tam nějaký takový ty bulhaři tam obchodovali se zlatem. A třeba Matouš a Fanda, ty byli nadšený. Ten se sprchoval 7x denně. Matouš volal furt na tu recepci, jak mu nosili ty šáně. Úplně, ty byli úplně blažený, ale jako, já to třeba nemám rád, jsem chalupářský typ. Já mám rád posázavý. Právě! Ty to máš geniálně vymyšlený. Jestli jako, kde je teda ta, pojďme najít nějaký jako středobod. To jako teď jsme našli takový dva jako extrémky, tohle se asi víc blíží pravdě, ne, v rámci ubytování. Ty jsi středobod takovej. No tohle je určitě, to je lepší než pravda tohle. To je prostě, to už je koncert, kde si někde... To jsme někde lili na nějaký chalupě zrovna. U Hanky, ale tohle se teda... Tohle je ještě hodně dobrý. Většinou je to fakt, že matrace, která je prostě zasiflená a na tom prostě ty se dáš svůj spacák a tím to. Ale to se dělá vlastně teďka stalo v Německu, vej, tyve, jak jsi na sebe dal tu peřinu a měl jsi mrtku na ksichtě, tyve. To pozor, hráli jsme v Jeně v getě. Getě? Getu? Geto? Proč? A jakoby jdu spát, jdu se lehnout do svého spacáku a ten byl celý scákaný, ne? Ale nikdo tam prostě jakoby předtím nebyl, ne? Takže prostě nějaký týpci, víš, tak tam prostě někdo se jako pohybuje a tam je jako starý vlaky za sebou zařazený. A výborný byl Durek, který se nalil a ve 3 ráno tam chodil a říkal Fahrkarten sie bitte, vole, nach Auschwitz, tak nebudil ty Němce. Takže dostal pár teček a šli jsme spát, no. Tak zazpomínal na mladý léta, ty vole, ale... To je potřeba. Ale jestli... Takže tohle je ještě dobrý, tohle jste nadstandard. Ale jako opravdu, aby se ukázalo, že jste prostě taky skromný kluci, k tomu se dostaneme, to si všimejte. Jako jste opravdu schopný a ochotný u kámošů na palandě přespat, není no, problém. Hlavně když umějí pít. Ani nemusí, ne, to ani ne. Hlavně, ať jsou hodný. Třeba nejvíc hodný jsou death metaláci.
To jsem zjistil, ne? Čím hraješ měkčí hudbu, jak jsi větší sráč. A čím hraješ tvrdší, jak jsi víc hodnej. Bylo neuvěřitelný, jsem přijel na nějaký Grind Deadcore festival a tam týpek kuchal prase, mě tam pod svinče toho podřízli a žrali ty vnitřnosti u toho takhle. Taká ta žába styl. Říkám, tyhle, ten nás dobijou, jako co tady děláme. Vůbec, přišli jsme, víc Slivovička byla nejvíc hodný. Čau kluci, úplně mrdě, ale ještě odkrvé, tak sežral ty játra. Kluci, dali jsme, spali jsme u něj, že vám jsme opíchali ženu. Super to bylo, výborný, že jo? Nebo ty jsi to píchal, nebo kdo to píchal? No já určitě ne. Já ty jsi spal. Neříkej to Jindrovi. Nebudu. Takže zdravíme Jindru. No a prostě s nejlepší lidi. A pak přijedeš ty na koncert Krištof a vidíš už 20 metrů od pódia pásku, ty. Tady hraje Richard. Richard Lví srdce. A říkám, já bych jenom chtěl postavit pana Varteckýho, který hrál na stage, a říct mu ahoj. Ne! Nemáš správný backstage pass. A říkám, ne, já nebudu obtěžovat pana Richarda. Víš, úplně nepochopíš, jako. No, to je jedno, vraťme se domů. Každej to má nějak, vraťme se k vám. Protože teď tady jako, já to teda prozradím jako dopředu, teď mám jako připravenou jako lehkou sérii. Homosexuální fotek? No, tak to máme. Asi jako úplně jako, ačkoliv možná. Ta je oblíbená, ta byla super. No, ta jaká? To jsme byli spolu, ne? To si odešla. Já jsem se zamiloval do smí ženy. Tady je moje žena. Nezabírejte jí. Ona by se styděla. Ale my jsme se seznámili a já jsem se hrozně zamiloval. A pak jsme tam našli slunečnicový olej. Tak jsme se s bráchou začali hrát. A tam nic neproběhlo. To bylo másli, pivo. Jste jako ty si prostě zaujmul olejíčkem. No a potom jsme se porovali. No, no, to je super fotka. No. Povídej, ty to vyprávěj. Já už jsem byl mimo. No. To je ve Vysokým Mýtě. To bylo taky super ubytování, krásný večer, přišel na nás 3 lidi, bomba. Náš basák, byť tam byly 3 lidi, tak jako začal bouřit. Úplně nesmyslně. Vylezl mi na bubny. Takže z nich skočí. Samozřejmě, jak byl ožralý, tak mu to ujelo. Zlomil si ruku. Já byl 3 lidi. A 2 barmani a jeden tyve nějaký námezní lovec tam. Tyve. A další den jsme se tak jako krásně chtěli uvolnit a Radek už to nevydržel. No, tak jsme, jako zhráli jsme šachy s Fandou a měli jsme se hrozně rádi, ne? Tady můžeme vidět slivovice, šampaňské, růžové a pivo. To je smrtelný koktejl, že který, z toho se stalo to, že jsem potom celou dobu, celou cestu na ten koncert, že řval na Péťu, že je totální nula, že nikdy neměl hrát, že je sračka, úplně mentál. Já bych doporučil všem divákům, ať se podívají na záznam z Mnichovic na YouTube. Ano, existuje záchvat, kde jsem... To bylo v tomhle období, jsem se choval fakt imbecilně. To jsme se vám rozpadli. Mm-hmm. A jsem fakt měl úplně nějakou krizi identity a fakt jsem lil až za roh. Jako. A už se vám rádi, no. Už se chodím na fotbal. A je to tady před tou bitkou? Nebo, To je před bitkou. No. Ještě před. To není jako udobřování. No to není právě. No. Hele, tohle je úplně jako jinak. Jako jiná sorta. Nejdřív mi řekni vlastně, jako, o co tady jde. My jsme byli s ženou v Paříži. Mm-hmm. Já hrozně nerad cestu, ale musím uznat, že tohle bylo nádherný. Tyhle. Protože my jsme za 3 dny byli asi na 8 hřbitovech. My jsme byli vlastně jenom na hřbitovech. Všemu rozumím. A nejlepší, že český turisti, takže jsme měli prostě ty naše vína, že schovaný v tom plášti a nalejvali si tam tajně, se nikdy nesmí lejt na veřejnosti. Já jsem teda původně měl, jako, že budeme trošku oduševněli aspoň u jedné fotky. Víte, komu byste se jako opravdu v životě chtěli jako poklonit jako nejvíc? Jako no, já myslím, že zrovna Apollinaire mezi ně patří. Pak mezi ně patří Jim Morrison. Pak mezi ně patří Elvis Presley a pak mezi ně patří třeba Jan Masaryk. Mm-hmm. Mě hrozně mrzelo, že tenkrát ještě neměli takový ty požárnický trampolíny pod oknama. Nevím, ty, jako myslím, chtěl bych se poklonit Michalu Pavlíčkovi a pražskému výběru. A tak to můžeš, to je zatím první jména, kterým ještě pořád let, můžeš. Hele, už to dopadne. Za 15 let jako si takhle stoupnem k ním a bude to jasné. Já doufám, že ještě bude žít pár, že ať natočej desku, kluci. Mm-hmm. Bych hrozně chtěl bych se uklonit. A komu jsi uklonil ty, tyhle, třeba? Já vlastně nevím. A Václavu Havlovi bych se chtěl uklonit, to byl největší řízek. Jsem ho dvakrát viděl v životě, jsem měl takový štěstí, že jsem se připrděl k stolu, kde byl on. Tak fouknul 3 šáň a přesně ví, o co jde. To byla hrozná brnevna. Pak přibyla Dáša, bylo tam hrozně nakouřeno a go odvedla. Ale to jako mě bylo hrozně líto, protože on sám na sobě cítil, že mu to nedělá dobře. Ale ona mu dělala takovou prostě... Takovou... Dělala asi to, co měla. Jak se jmenovala ta jeptiška, ty, jak všechny ušetřilo. Matka Tereza? Jo, Matka Tereza. Já tady jenom odpovídám vlastně. Jsi takový mý méminy tady, já se mluvám. Pojď mluvit. No tak, no, tak tomuhle mám co říct. Tak tohle to jsem, prosím já, ve svém inženýrském studiu. Nejspíš tady měříme... Jo, testujeme membránové technologie. Nevím, myslím, že to je nějaká ultrafiltrace a máme tam skládkové vody.
a testujeme ty filtry a jejich parametry. To, co možná taky hromadu lidí, když tady vidí veškeré to vaše šílenství a to tažení světem, by vlastně jako možná mohlo zajímat, nebo nejspíš zajímat to, co děláte, jako vlastně jako mimo pódia. Takže tohle je asi první velký překvapení, že ty jsi vlastně... To miluji. Ty jsi přesně co? Já jsem chemický inženýr se zaměřením na technologii ochrany životního prostředí. Znamená, víš co, mě zajímala chemie, ale já jsem nemohl stavět tyhle ropovody. Já bych postavil ropovod a šel bych si podříznout. Já jsem ten hovát, ten hypizácký hovát, který je mini placený. A běhá tam a čekuje, jestli z toho ropovodu něco neuteklo a nemůžeme zažalovat. Víš co? Jsi základ ten zlej chemický inženýr. No, ale vlastně dobrák, ty jsi na tý dobrý spíle. Já jsem ten dobrý, já jsem ten prostě Jedi. Jo. Ale já jsem taky inženýr, já mám management umění a já zrovna stavím ten ropovod. Hele, a ještě někdo z kapely, jako někdo, kdo tady samozřejmě dneska není, kdo by bylo takové překvapení, jako třeba kosmonaut, jako, nebo já nevím. To už by to asi nepřekvapilo. Třeba Durex. Hele, nevím, no. Ale zatím ne, no. Zatím se ještě žádný překvapení neurobilo, ne. Durex teďka skvěle zvládnul bakalářské studium na sociologii. Politologii. No a ten zabíjí. Takže my jsme volili podle něj, já jsem třeba volil KDU ČSL a to kvůli tomu, že on mi to řekl, tak mi to vysvětlil. Protože on to ví, já na to nemám čas. A jestli přečteš něco v novinách, no tak to můžeš jít rovnou na Fejvku Míru, že? Nebo na Bonga. Takže prostě bez něj ani ráno. K volbám jedně, prostě s Matoušem Nurajem, doporučuju. On mi to vysvětlil prostě. Dobře, hele, pojďme si dát další klip, další nebo druhý váš tip, váš oblíbený. Pantera! Musel jsem se zařvat, ty jsou tak dobrý hrozně. Dejte to tam, ty vole.